Jsme v roce 2050. Učitelské povolání zůstává už mnohá desetiletí nedoceněné. Žáci učitele nerespektují, provokují a v hodinách nepracují. Mnohde to ve výuce vypadá jako při krocení divé zvěře. V jedné nejmenované základní škole se rozšířil nešvar neomluvených hodin žáků a proto se učitelé rozhodli pro zajímavý experiment. Vytvořili novou speciální hodinu, ve které hodnotí výkony žáků z hlediska omlouvání. Pan učitel Klobáska nám laskavě umožnil, abychom se podívali, jak to v takové hodině vypadá. Dobrý den, děti, všichni se stoupneme. Tak, sednout. Kdo to sem dal? Adéla. Zabavuje se poznámka. Tak, teďka máme hodinu toho omlouvání. Tak do minule chyběla, si stoupne. Všichni sednout, kromě tam toho napravo. Jak se jmenuješ? Bedřich Šprtlík, prosím. Tak, začni, Šprtlíku. Pane učiteli, já se omlouvám, že jsem tu minule nebyl. Já jsem byl doma. A dál? Měl jsem horečku. No a co bylo dál? 37,5. No a dál? Máma mi uvařila čaj. No a co bylo dál jako? A dál už nic. Opravdu už do nic nepokračuje? Taková slabota za 5 sednout. Teďka třeba vy tam vzadu, jak se jmenujete? Gabriela Kecelová. Pane učiteli, já se omlouvám, že jsem minule chyběla, ale jeli jsme s maminkou autíčkem a najednou před sebou vidíme obrovskou kolonu a čekáme tam 2,5 hodiny. Potom, když se konečně rozjedeme, tak nám po 200 metrech cípne auto a zavoláme teda tatínkovi, který vlastně tam dojel a vytáhl z tama mrtvou kočku a zavolal odtahovku. Konec. No, sice slabé, ale mnohem lepší než Prtlíkovo. Dva méně. To nejlepší nakonec, známá firma Igor Pajkal. No, tak, pane učiteli, to mě nebudete věřit. Ale já jsem tak šel do školy a najednou začal hrozně fučet vítr. Bylo tam tornádo, všude to fučelo a říkalo mi to, skoč, skoč. Tak já jsem se rozběhnul a do toho tornáda skočil. A to tornádo mě vyneslo nahoru a já jsem se ocitl na mimozemšťanské lodi. A tam byly ufony. Já jsem se jich nebál, naučil jsem se jich řeči, ovládl jsem je a stal se jich náčelníkem. Pak jsem dokonce vedl jejich válku a vyhráli jsme. No a pak jsem mi poručil, ať mě odvezou zpátky do školy. No, Pajkale. Pane učiteli, tomu musíte dát jedna hvězda. Přesně jak říkáš, píšu si. No, co vy zase? Ale pane učiteli, toto je nespravedlivé, nelogické. Já si budu stěžovat. Já jsem dostal 5 a dostal 1. Já jsem vám říkal pravdu. A on si to úplně vymýšlel. Toho odnesení.
No pajkale.